Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 97 se věnuje slovním úlohám o pohybu na procvičení. Následující slovní úlohy jsou úlohy na setkání. Proto základní rovnicí bude rovnice S rovná se S1 plus S2. Veličina S představuje dráhu rovnoměrného pohybu, která se vypočítá podle vzorce S rovná se V krát T, kde V je průměrná rychlost a T je doba pohybu. Úloha číslo 1. Ze dvou měst vzdálených 110 km vyjela proti sobě dvě auta. Z města A vyjelo v 11 hodin auto průměrnou rychlostí 80 km za hodinu. Z města B vyjelo v 11 hodin 30 minut auto, jehož průměrná rychlost byla 60 km za hodinu. V kolik hodin se tato auta setkají? Jak daleko bude místo setkání od místa A? Danou úlohu si znázorníme vhodným náčrtkem. Vyznačíme si obě města A i B, vzdálená 110 km. To zapíšeme jako S rovná se 110 km. Zakreslíme směry pohybu a rychlosti aut jedoucích z města A a z města B. Také zapíšeme, v kolik hodin obě auta z daných měst vyjela. Z města A vyjelo auto v 11 hodin, z města B pak vyjelo auto v 11 hodin 30 minut. Nakonec vyznačíme místo setkání a dráhy S1 a S2, které auta urazí, než se setkají. Dále budeme postupně zapisovat podmínky této úlohy. Tedy velikost rychlosti auta jedoucího z města A zapíšeme jako V1 rovná se 80 km a velikost rychlosti auta jedoucího z města B pak zapíšeme jako V2 rovná se 60 km za hodinu. Ze zadaných časových údajů vidíme, že auto z města A vyjelo o půl hodiny dříve než auto z města B. To tedy znamená, že auto z města A jelo o půl hodiny delší dobu než auto jedoucí z města B. Tuto podmínku můžeme zapsat tak, že dobu pohybu T2 vyjádříme pomocí neznámé T, tedy jako T2 rovná se T hodin, a dobu pohybu T1 výrazem T plus žádná celá 5 hodin. Z náčrtku a z daných podmínek pak sestavíme rovnici. Vzdálenost obou měst A i B, kterou máme označenou veličinou S, můžeme také vyjádřit jako součet dráhy S1, kterou urazilo auto jedoucí rychlostí V1, a dráhy S2, kterou urazilo auto jedoucí rychlostí V2. Tedy S1 plus S2 rovná se S. Za S1 S2 dosadíme vzorec pro výpočet dráhy rovnoměrného pohybu, tedy V1 krát T1 plus V2 krát T2 rovná se S. A dosazením do této rovnice
z našeho zápisu úlohy, pak dostaneme rovnici o neznámé t. Tedy 80 krát t plus žádná celá 5 plus 60 krát t rovná se 110. Odstraněním závorky dostaneme rovnici 80t plus 40 plus 60t rovná se 110. Sečtením výrazu na levé straně a převedením výrazu plus 40 na pravou stranu pak dostaneme řešení této rovnice t rovná se žádná celá 5. Ze zápisu úlohy vidíme, že jsme vypočítali dobu pohybu auta jedoucího rychlostí V2 z města B. Dosazením za T žádná celá 5 do výrazu T plus žádná celá 5, pak dopočítáme dobu pohybu auta jedoucího z města A. Doba pohybu auta jedoucího z města A 1 hodina, doba pohybu auta jedoucího z města B je půl hodiny. Zkouškou se přesvědčíme o správnosti řešení, a to tak, že za rychlost V1 a dobu pohybu T1 dosadíme naše zadané a vypočítané hodnoty. 80 krát 1 plus 60 krát žádná celá 5 rovná se 110. 80 plus 30 rovná se 110, tedy 110 rovná se 110. Můžeme tedy odpovědět na první otázku úlohy, a to, v kolik hodin se tato auta setkají. Protože auto jedoucí rychlostí V1 z města A vyjelo v 11 hodin a jelo 1 hodinu, setkalo se s autem jedoucí rychlostí V2 z města B přesně ve 12 hodin. Tedy můžeme zapsat, auta se setkají ve 12 hodin. Ještě dopočítáme, jak daleko bude místo setkání od místa A. Z našeho náčrtku vidíme, že nám stačí vypočítat dráhu S1. A to podle vzorce S1 rovná se V1 krát T1. Dosazením pak dostanu dráhu, kterou urazilo auto jedoucí rychlostí V1 z města A. Tedy 80 kilometrů. Závěrem pak napíšeme odpověď. Auta se setkají ve 12 hodin ve vzdálenosti 80 kilometrů od města A. Následuje úloha číslo 2. Dvě letadla startující současně z letišť A a B letí navzájem proti sobě a setkají se za 20 minut. Vzdálenost letišť je 220 km a průměrná rychlost letadla letícího z letiště A je o 60 km větší než průměrná rychlost druhého letadla. Vypočítej průměrné rychlosti obou letadel. Opět si můžeme danou úlohu znázornit pomocí náčrtku. Vyznačíme si letiště A i letiště B, jejich vzdálenosti označíme jako S rovná se 220 km. Tento zápis představuje jak vzdálenost těchto měst, tak i dráhu, kterou bychom urazili při pohybu z místa A do místa B. Pomocí vektoru rychlosti pak vyznačíme směr pohybu obou letadel a zvolíme také místo setkání a vyznačíme dráhy S1 a S2, tedy dráhy, které letadla urazí při svém pohybu do místa setkání. Protože neznáme velikosti rychlostí obou letadel,
Zvolíme si jako neznámou rychlost letadla letícího z letiště B. A zapíšeme to jako V2 rovná se V kilometrů za hodinu. Z podmínky úlohy vyplývá, že rychlost letadla letícího z letiště A je o 60 km za hodinu větší než průměrná rychlost letadla letícího z letiště B. Proto si tuto rychlost vyjádříme pomocí výrazu V1 rovná se V plus 60 km za hodinu. Ze zadání úlohy vyplývá, že obě dvě letadla startují současně a setkají se za 20 minut. Tedy obě dvě letadla se pohybují stejně dlouhou dobu. Můžeme si vyjádřit doby letu T1 a T2 jako T1 rovná se 1/3 hodiny a T2 rovná se 1/3 hodiny. Nyní sestavíme rovnici ve tvaru S1 plus S2 rovná se S a dosadíme za S1 V1 krát T1, tedy 1/3 krát V plus 60, za S2 dosadíme V2 krát T2, tedy 1/3 krát V a za S dosadíme vzdálenost 220. Danou rovnici o neznámé V vyřešíme pomocí ekvivalentních úprav, tedy odstraníme jmenovatele tak, že celou rovnici vynásobíme číslem 3 a dostaneme V plus 60 plus V rovná se 660. Po úpravě pak dostaneme řešení této rovnice V se rovná 300. Dosazením za V do zápisu úlohy pak určíme průměrné rychlosti obou letadel, tedy průměrná rychlost letadla letícího z letiště B je 300 km za hodinu, průměrná rychlost letadla letícího z letiště A je 300 plus 60, tedy 360 km za hodinu. Ještě se přesvědčíme o správnosti řešení, a to tak, že si dosadíme do dané rovnice S1 plus S2 rovná se S za V1 krát T1 plus V2 krát T2, tedy 1/3 krát 360 plus 1/3 krát 300 rovná se 220. Po úpravě dostanu platnou rovnost. Tím jsme se přesvědčili o správnosti řešení této úlohy a závěrem můžeme napsat odpověď. Průměrná rychlost letadla letícího z letiště A byla 360 km za hodinu a průměrná rychlost letadla letícího z letiště B byla 300 km za hodinu.